Na vzoreček budu potřebovat počet ok dělitelných 7 plus 2 oka na symetrii a 2 oka krajová. Opakuje se 6 řad. Pro tuhle ukázku na trojí opakování vzorečku jsem nabrala 25 ok. Pletu první řadu. Krajové oko sejmu, 2 oka u pletu obrace a 5 hladce. 1, 2, 3, 4, 5. A zase 2 oka obrace. 1, 2 a 5 hladce. 1, 2, 3, 4, 5. 2 oka obrace a 5 hladce. 1, 2, 3, 4, 5. 2 oka u pletu obrace a krajové oko taky obrace. Takhle opakuji do konce řady. 2 oka obrace, 5 hladce, 2 obrace, 5 hladce. Druhá řada, první oko sejmu a upletu 2 oka hladce a 5 obratce. 2, 3, 4, 5. 2 hladce, 2, 5 obratce. 1, 2, 3, 4, 5. 2 hladce. 5 obratce. Do konce řady. 2 hladce. Krajové oko obratce. Ve druhé řadě pletu krajové oko sejmu, 2 oka hladce, 5 obratce, 2 hladce, 5 obratce. Ve třetí řadě se bude už vyplétat vzor. První oko sejmu, 2 oka u pletu obratce. První 3 oka naberu ze zadu a přetáhnu je na pravou jehlici. Další 2 očka přetáhnu taky na pravou jehlici, ale obrátím je, takže je naberu takhle ze zadu. Teď všech 5 oček vrátím zpět na levou jehlici a upletu je hladce s dvojím nahozením. To znamená, naberu si všech 5 oček, protáhnu přízi, nahodím, znovu protáhnu přízi, ještě jednou nahodím a po třetí protáhnu a stáhnu na pravou jehlici. 2 očka upletu obratce. A postupuju zase stejně. 3 očka přetáhnu z levé na pravou, naberu si je ze zadu,
Další dvě očka převrátím. Naberu ze zadu, to znamená naberu ze zadu a přetáhnu na pravou jehlici. Všech pět vrátím zpět na levou jehlici. Všech pět naberu a upletu hladce s dvojím nahozením. Protáhnu přízi, nahodím, protáhnu po druhé, nahodím, protáhnu po třetí a stáhnu na pravou jehlici. Dvě oka upletu obratce. Takovým způsobem pokračuji až do konce řady. Zase tři oka naberu ze zadu a přetáhnu na pravou jehlici. Ze zadu naberu další dvě očka a po jednom je přetáhnu na pravou jehlici. Všech pět vrátím zpět na levou a upletu hladce s dvojím nahozením. Všech pět naberu, protáhnu, nahodím, protáhnu, po druhé nahodím, protáhnu a stáhnu na pravou jehlici. Další řadu. Krajové oko sejmu. Dvě oka upletu hladce. A pět obratce. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Dvě oka zase hladce. A pět obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Dvě hladce, dvě a pět obratce. Tři, čtyři, pět, dvě oka hladce a krajové obratce. Pátá řada, první oko sejmu, dvě oka obratce a pět hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, dvě obratce, pět hladce. Dvě, tři, čtyři, pět, dvě obratce, pět hladce. Dvě obratce. A krajové oko taky obratce. Šestá řada. Krajové oko sejmu. Pletu dvě oka hladce. A pět obratce. Dvě hladce. A pět obratce. Dvě hladce. Pět obratce.
dvě hladce a krajové obratce. Opakuju vzorek krajové oko sejmu, upletu dvě oka obratce, tři oka z levé strany přetáhnu na pravou jehlici, dvě si zleva na pravou přetočím a všech pět vrátím zpět na levou jehlici. Teď si pět oček upletu hladce s dvojím nahozením. Protáhnu přízi. Nahodím. Po druhé protáhnu. Nahodím. Po třetí protáhnu a stáhnu na pravou jehlici. Dvě oka upletu obratce. Tři přetáhnu zleva doprava na pravou jehlici. Dvě očka si taky přetáhnu s tím, že je překřížím. Vrátím zpět. Všech pět. Všech pět zase naberu. Protáhnu přízi, nahodím, protáhnu po druhé, nahodím, protáhnu po třetí a stáhnu na pravou jehlici. Dvě oka upletu obratce.
První oko sejmu. Dvě upletu obratce. Tři očka naberu ze zadu a přetáhnu na pravou jehlici. Další čtvrté obrátím, páté obrátím a přetáhnu na pravou jehlici. Všech pět vrátím zpět. A všech pět upletu hladce s dvojím nahozením. Naberu přízi. Nahodím. Znovu naberu. Po druhé nahodím. Po třetí naberu a přetáhnu na pravou jehlici. Dvě obratce. Tři očka přetáhnu na pravou jehlici. Další dvě taky. Tím, že je naberu, takže je naberu ze zadu. Pět oček vrátím zpět. A všech pět upletu hladce s dvojím nahozením. Protáhnu, nahodím, protáhnu, nahodím, po třetí protáhnu a stáhnu na pravou jehlici. Dvě oka upletu zase obratce. Tak tři naberu ze zadu a stáhnu na pravou jehlici. Zezadu stáhnu, zezadu stáhnu. Vrátím všech pět a všech pět upletu hladce s dvojím nahozením. Protáhnu, nahodím, po druhé protáhnu, po druhé nahodím, po třetí protáhnu a stáhnu na pravou jehlici. Dvě oka obratce a krajové obratce. Pokračuju opakováním od první do šesté řady. Tak vypadá vzoreček z lícové strany a tak z rubové.